Tak jo, jsme připraveni na dokončení, cože tady chceme. Chceme, aby vždycky, když přijmeme tu stránku, tak aby se tady vypsal obsah toho, co už v tom poli je. Takže zase, když se zamyslíme, kam to budeme psát. Tohle to všechno, co vidíme tady, vlastně tohleto, se spouští ta funkce ve chvíli, kdy to odešleme. Chceme to nějak navázat na odeslání, aby se to tady vypsalo? No nechceme, protože já když tu stránku zavřu a pak ji otevřu, tak chci, aby se to tady vypsalo. Tím pádem já nebudu tlačit, já nebudu mačkat na tlačítko odeslat, je to tak? Takže to s odeslání nemá nic společného, takže to musí psát mimo tady tu část, jo? Mimo tyhle ty závorky. No takže to napíšeme pod to, ne? Co vy na to? Takže já teď zase, děláme vlastně to samý. Teď si chceme bez ohledu na odeslání vzít ty users. David, Harry, Ron. Takže jdeme na to. Takže já si vytvořím my present array, jako moje současné pole. Zase pojmenujte si to, jak chcete. Local storage. A get, local storage get item, takže získat položku. A já chci ty usery. Jo? Users. Tak OK. Takže máme users. A teď zase ty users my vytahujeme ven. Takže jsme to vytáhli z toho skladu. OK. A co musíme udělat? Musí to jít přes vrátnici. Takže my present array. A zase, já tady zase dám velký jo, jakože to bude nějaký JSON. Takže JSON. Tečka. A když to vytahujeme ven, tak je to parse. Dovnitř stringify ven parse. No a co budu parsovat? No tohleto. To my present array. Tak. Takže console log, pojďme si to jenom zkontrolovat. To s tím jo, vypíšeme. No, David Heriron, super, takže se to vypisuje. No a teď už to jenom vlastně potřeba z toho pole vzít a naspat do odstavců. Ne, to už by jsme mohli zvládnout, co říkáte. Takže, my present array, jo. No a spomínáte si na for each, na ten cyklus, který prochází pole. Takže for each, tam je function. A vždycky to jméno uložíme do proměnný, já si ji nazvu třeba one user. Tohle je zase volitelný, nazvěte si jak chcete, ale tady je vždycky uložena jedna položka z toho pole my present array. Takže když se podíváme, tak vlastně nejdřív tam bude David, v tom one user, pak tam bude Harry a pak tam půjde Ron. Závorky, bacha na to, kde píšeme, ano. Tak, a teď co chceme udělat? Let paragraf, zase dokument, create element p. Kdybyste se divili, proč mi to tady umožňuje vytvořit tu proměnu dvakrát, tak nezapomeňte, že tohleto je takzvaný scope, to, co je tady mezi těma závorkama. No a ten je samostatný. Ano? Takže uvnitř můžete vytvořit proměnou a tohleto je zase jiný scope, jiná ta oblast, my jsme řekli, tak tam můžu klidně tu proměnu vytvořit znova. Jo? Není to problém, protože to vytváříte v rámci toho scope, v rámci té oblasti. Tak to je jenom opáčko. Takže paragraf, text content a uložíme tam toho one usera, jo? Takže toho Davida, pak toho Rona a podobně. No a dokument, query selector a zase si chytneme, budeme to vždycky chtít vypisovat zase tady do toho divu. Takže chytneme si to idčko a přiřadíme tam vždycky ten odstavec. Takže tak, alt x a tohle. Jo, takže dokument query selector my users. No a co tam chceme? Chceme tam append child paragraf. Jo, tenhle ten. Takže ono to pojede poprvé a do toho, už to vidíte, už to tady máme, jo, David Heriron. Jo, víte, tak nám to vytáhlo David Heriron. Takže super. Jo, takže ono to vlastně vezme toho Davida, uloží to sem, boom, a toho Davida to vlastně připlácne sem. A teď to jede po druhý, do one user udruží druhýho, to znamená Harryho, zase nový odstavec, Harry půjde do odstavce a připlátne se to jako paragraf sem Harry. Jo a takhle to jede i s Ronem. A se všema, ať už, nebo takhle to jede pořád dokola, ať bez ohledu na to, jak dlouhý to pole je, prostě to jede od začátku do konce toho pole. OK, super. Takže pojďme si to vyzkoušet. Takže já tady zadám Davida, dám odeslat, máme Davida, třeba Rona, odeslat, mám Rona a krásně se mi to vypisuje. Tak třeba Hermiona, odeslat, mám Hermionu. Bum. Tady musím, to index je to malo. Bum. Open with slash server.
David, Ron, Hermiona a dáme tam Draco. No a uložíš tam Draco. Tohle toho, co jsme teď dělali, to berte opravdu jenom jako procvičování. Ono to má ještě fůru nedokonalostí, které bychom museli odstranit, vychytat. Museli bychom třeba vyhazovat jakoby různý hlášky podle toho, jestli v tom poli něco je, není tam, jo, a tak dále, a tak dále. Takže je to opravdu ještě jako spousta dalších věcí, ale myslím si, že už ty další věci byste zvládli teď udělat sami, takže zkuste si tady dát nějakou challenge a zkuste si nějakým způsobem ještě tuhletu apku upravit, aby vám to vlastně uchovávalo ty věci a zkuste najít různý chyby a zkuste je odstranit a zkuste si s tím pohrát tak, jak je libo. Myslím si, že tady jsme zopakovali docela dost věcí, myslím si, že to bylo docela fajn, no a uvidíme, co vymyslíme zase v následujících videích.